Pozdravujeme všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov RFA a M Fighteru. My sme tu dneska s našou ďalšou časťou, s Píňom. Píňo, čau. Čau. Tak, ako sa cítiš po turnaji? Už dospané? Unaveně, ale tak už je to o trošku lepší. No. Trošičku jsem se vyspal, ne moc, ale popravdě první den jsem potom lehnul v 6:30 večer, probudil jsem se ráno v teplákách a vůbec jsem nebyl schopný nic dělat. Takže. Poznám to. Musíme sa pochváliť, že začiatok roka nám obidvom vyšiel. Nám sa podarilo vypredať Bratislavu, tebe sa podarilo vypredať Kladno. Skvelý. Naozaj dva úspešné eventy za nami. A teším sa na ten spoločný, ktorý nás čaká. Ale poďme späť trošku, povedzme si niečo o tvojom turnaji. Ja som tam bohužiaľ nemohol prísť, pretože mňa niečo zlomilo doma. Nejaká chrípka, ale sledoval som to a bolo tam naozaj zase strašne veľa prekvapení, čo ma na tom turnaji veľmi bavilo. To teda bylo, ale od začátku vlastne to bylo našlapaný, hala prostě řvala, to Kladno je výborný v tom, že tam od začátku do konce ty diváci prostě to sledujou. Mm-hmm. Jo? Není to tak jako v jiných městech, že ať jsou u VIP stolů a chlastají, nezajímá je to. Tady ani jeden stůl nebyl takový, že by jenom chlastal. Mm-hmm. Všichni to pozorovali, to je prostě neuvěřitelný. Takže díky Kladno, bylo to fajn. Předpokládám, že tam ještě plánuješ vrátit někdy, keďže tak to vyšlo. Možná, super. Dneska jsme se o tom bavili s Hakimem, s tím, co jsme to dělali, že možná bychom to dali v prosinci. Okay. To se ještě uvidí. Okay. Takže možná. No a ale tam je varianta jedna větší, tam je vlastně hokejový stadion. Tak wow. Kdybychom to udělali i spolu, tak ale tak, nechme to ještě uložit. Já jsem ale dneska čiž na překvapení na teba, které jsem chtěl po tomto podcastě, čiž na prosinec, ale po podcastě. Během podcastu. Pojďme si to říct tady. Je pravda, že dneska já jsem opět meškal, keďže jsem išel do Slovenska a D1 byla uzavretá, byla tam nějaká nehoda, takže jsme si s Píňom pred týmto podcastom ani nestihli poriadne povedať. Máme to připravené. Máme to samozrejme pripravené. Ty informácie si předáme, takhle budete mít vlastne jedinečnou šanci to slyšet jako já poprvý. A ty taky teda. A tak. Ale poďme ďalej k tým zápasom ešte. Atmosféra naozaj tam bola super u teba. A mňa zaujímajú tie prekvapenia. Jedným z prekvapení, ktorým začnem, potom sa môžeme aj rozobrať všetky tie zápasy, ale mňa čo teda zaujímali, bol určite Frederico, ktorý vyzval Gábora Borároša, aby na našom spoločnom evente a tento zápas nedopadol. Tak ako si to videl ty tam, lebo ja som to vnímal veľmi zmiešané. Ja som to videl vlastne z pár centimetrů, pretože som na to kúkal opravdu ako zblízka a já jsem nevěděl, že byl vlastně zraněný už předem. Frederico mi říkal, že vlastně měl natržený vazy v rameni už před tím eventem, týden předtím se mu to stalo, že mu doktoři řekli nebo doporučili 5 týdnů bez pohybu. Všichni to známe, že to jako asi nejde. Nechtěl to zrušit, což jako beru jako takový, jako že dobrý. Teraz si skočím do reči. Je to dobrý, keď to zápasník nezruší, aj keď má zranenie a potom si pripíše červené políčko? Stalo sa to u nás aj s Veronikou Zajicovou, ktorá išla v Budapešti fakt, že na antibiotikách, po tom zápase musela ísť na infúzku, nebola v dobrom stave, prehrala ten zápas, zbytočné červené políčko. Stalo sa to u nás ešte asi 2 alebo 3 krát, že ten zápasník potom povedal, že nebol v úplnom poriadku a išiel do toho. Nie je to zbytočná prehra? Ale co ti mám říct, to se prostě stává, zbytečná prohra to je určitě, ale on si nemyslí, že prohraje. OK. Jo, Attila takhle nastupoval na štvanici tady se zánětem v uchu, měl antibiotika. Jo, já jsem nastupoval se zlomenou rukou dvakrát, to prostě nechceš zrušit, jo, trénuješ na to 3 až 6 měsíců, jo, stojí to spoustu úsilí, spoustu peněz, lidi do tebe vkládají jakoby něco a ty jsi si jistý, že vyhraješ. OK, ja chápem tomu, že keď je nejaký veľký zápas, kde by si mohol prísť za veľké peniaze, ale ako keby, že nemyslím si, že toto by bolo zase pre Frederika existenčné. Nehovorím, že bere málo, ale ako keby, že pre neho to podľa mňa nebol existenčný zápas a tú kariéru mal celkom dobre našlapnutú. Jo, určito. Jo, ale on zase je takový, že on nechce, co se mi líbí, jakože nechce rušit jako zápasy jako za jako kvůli blbosti. Úplná blbost nebyla, možná to nedokázal jako vyhodnotit. A nechtěl, on si chtěl ještě jeden zápas před tím Gáborem. Chtěl ukázat, jak je dobré, jak je v hypu. No a ukázal vlastně akorát to, že je zraněný. Ale vlastně teďka začal tvrdit, že má nějakou metodu, jak se na to připraví a že by to mělo být jako dobrý, takže... Ano, on ten zápas s Gáborom velmi chce. Ano.
tento podcast, keď vyjde von, už bude asi po našej tlačovke, ktorú máme v Opave práve zajtra, ale podcast vyjde asi trošku. Kde je trošku zajtra? Trošku, to nepoviem. Ale bude tam práve aj Frederico a príde tam aj Adam Jakubík. Medzi nimi vzniká trochu prestrelka, pretože Adam tiež vyzval Gábora a tiež sa pýta na tento náš spoločný turnaj. A na to Frederico povedal, že Jakubík si to nezaslúži a niečo tam medzi nimi vyšlo, takže možno sa zajtra budú môcť práve tam vyrozprávať. A koho vnímaš, že kto by bol lepším súperom pre Gábora? Jakubík alebo Frederico? Tak Jakubík je hodně lehčí. Jo, beru to tak, že u nás sice vyhrál tu pyramidu do 85 kilo, ale byl tlustej. Nebo tlustej v uvozovkách. Prostě nehubnul. Jo, on těch 8,5 si myslím, že má normálně. Gábor si myslím, že normálně má 8,8, 90, možná i víc. Záleží na dietě. Období. Takže si myslím, že tady by jakoby lehce o něco víc strádal jakoby ten Adam Jakubík. No a pak zase jsou takový ty jakoby různý jako sekce, ve kterých by zase strádal jako Frederico. Jo, kde jako třeba wrestling, ve kterým je prostě Adam jako o třídu jinde než Frederico. A fyzička, kdo ví, teďka jsme to vlastně nebyli schopni jako vidět. Takže těžko říct, no, ale v té váze by určitě měl jako převahu a vlastně výhodu jako Frederico, protože ten hubne do té 8-4 jako na krev, takže tam by to bylo jako lehčí. No. No, Gábor nemá výšku na 8-4 tiež, teraz v Rusku išiel Veltra, takže on vie spraviť tu 7-7, nechce sa mu moc do toho, ale vie to spraviť. Jasne. Takže ako keby myslím si, že tam ten váhový rozdiel medzi nimi aj výškový rozdiel by nebol až taký medzi Adamom a kdyby šli a Gáborom. No. Ale koho vnímáš ako lepšieho bojovníka? Ťažká otázka, ale Adama alebo ten Frederico? Ale to je strašne ťažké říct, jo. Každý je úplne iný. Jo, Adam je zajímavý, to sú oba teda, ale jako zajímavý v tom, že on je výborný wrestler, na zemi šikovný, jako strašne silný ground and pound a v tom postoji není dobrý, ale nebo takhle, není výborný, je dobrý. Ale je i zajímavý, že dělá taky ty píčovinky, otočky a jako je to prostě hezky koukatelný, když má soupeře, jo, což by Gábor mohl být. Frederico má zase neuvěřitelnou dynamiku, jo, je to taková šelma, že on když jako vyskočí z těch svých tvrdých jako opravdu nohou, tak dokáže opravdu sundat jako cokoliv. Jo, takže těžko říct, nedá se říct, kdo je lepší, oba dva jsou jako rozdílný, každý je jiný, ale škoda, že to už nestíháme, že by si dali oni dva zápas o to, kdo pojede s Gáborom, no, bohužel to už nestihneme teraz. Tak a to zase si myslím, že by Jakubík asi třeba nemusel vyhrát, protože váhový rozdíl by tam byl jako jasný. Tam by bylo určitě. No. Protože po to by asi nešli jako velký. A kdyby šli cokoliv jako nad 82, tak si myslím, že by tam tahala jako Adam jako za ten jako těžší konec. No. OK. Možno se k tomuto zápasu tiež dostaneme. Je to dost možný. Jako, a doufám v to, protože já myslím, že by to bylo hezký. My jsme teda oficiálně trošku aj ohlasili, že na Prahu zápas Sivák s Tadeášom nám nedává úplně zmysel. Ja som dneska vymyslel, kde by sme mohli dať ten zápas a kde by sme možno mohli aj my ustúpiť ich finančným požiadavkám a kde by to dávalo nám zmysel, to si povieme neskôr, ale teda tento zápas je stále ešte v hre a možno ho ešte aj tento rok uvidíme, ale to si povieme v ďalšej časti. Každopádne, až po reklame. Každopádne, Adam Crow s Vaškom Sivákom, toto sme si už nejako rozoberali v našej liveke. Samozrejme, že Vašek je veľkým favoritom. Ako si myslíš, že dopadol zápas práve Tadeáša s Crowom? Čiže tam vnímaš, že Tadeáš bol veľkým favoritom? Pretože Adam vlastne vyzval obidvoch. Takže Nedivím se, je to výborný marketingový tah. Hele, Adam Crow je jako strašně šikovný zápasník, cílevědomý, ale není tak zajímavý. Je opravdu technický, je to štípač, ale není to typický postojář. Je to komplexní MMA fighter a výborný MMA fighter. U nás vyhrál tu pyramidu ve Street Fighteru v kleci, ta v té druhé. A musím říct, že
v tom postoji, ale bych mu úplně šance jako nedával tak velikou. Jo, a to neříkám, že je špatný. Jenom má v těch zkušeností, má oproti Sivákovi i Růžičkovi jako řádově o stovky zápasů jako míň. Mm-hmm. Takže a nikdy neříkejte, že to není možný, protože v tomhle sportu malých rukavicích, když to padne, pokud to bude v malých rukavicích, tak to prostě padne a může to dopadnout jako jakkoliv. Ale nedával bych tomu víc jak 25%. OK, OK. Tak to pro všetky stávkujúcich. Pro všetky stávkujúcich. No, ja som sa pýtal, lebo však čítal som aj nejaké články, aj Martin Vodecký sa vyjadroval k tomu, že si chce zvýšiť Adam cenu pred KSV a tak ďalej. Ja som sa o tom bavil aj s Kubom Millerom, že či to je pravda, alebo že či také niečo bolo povedané. Kubo mi to celkom rázne vyvrátil, pretože viem, že už mali nejakú ponuku a nechcú ísť ešte do KSV. Majú oni cieľ sa dostať do UFC, možno to môžem takto aj prezradiť. On má 4-0 v MMA, profi. Takže profi. Mm-hmm, takže to skoro je naozaj veľmi zaujímavé. U nás má v pláne ďalšie ešte MMA zápasy, takže uvidíme, ako sa mu bude dariť, ale keby išiel takto, tak on má jasný cieľ, takže, jasne, takže nemyslím si, že on to robí preto, aby si zvýšil hodnotu pred KSV, skoro si myslím, že on naozaj sa chce zviditeľniť a chce ukázať svoje kvality, lebo... On jako fakt je dobrý, a myslím si, že ty zápasy dělá koukatelný. Jo, otázka je, jako když jde s tím jako Sivákem, asi by to bylo hezký, nebo asi by to bylo určitě hezký, bude to hezký, ale jak říkám, je to jako zkušenostně je to jako jinde. Okay. A to neznamená, že to je špatně, že to jako nebude hezký zápas, mm-hmm. To bude. Pojďme k tvojmu titulovému zápasu. Za chvíľočku nám sem príde vzácný host, prvýkrát ženský host. Tak ešte predtým si poďme povedať, že ako vyzeral zápas Vala. To byla úplná jako šílenost. Jo. Já jsem už den předem jsem říkal, že něco není v pořádku na Davidovi Zoulovi, protože Valoušek mu ukazoval, nebo Val mu ukazoval pořád, jak je sebejistej. Mm-hmm. A myslím si, že ho to zlomilo trošku v hlavě. Jo. David neudělal skoro nic. První kolo mu rozkopával tu přední nohu, vypadalo to, že prostě Val bude za chvíli jako bez nohy. Mm-hmm. No ale od druhého kola už David neudělal nic. Jo, já jsem úplně žasnul, fakt jsem jako čuměl a vlastně jak mě, tak všem těm škarohlídům Val úplně vypál rybník a vlastně ukázal, že on je opravdu fakt jako prvotřídní fighter, je to, že to je opravdu profík, že to, co umí, tak to nedává nikomu jako najevo. Jo, teďka potom vyběhlo nějaký video, tak jako Attila vlastně dával až po zápase s Vémolou všechny ty věci, jako jak vlastně trénoval a jak dřel a tohle, tak to samý vlastně udělal Val. Hrozně se mi to líbí, jo, a bylo vidět i, že vlastně po tom zápase on byl fakt i pokorný, že to nebylo tak jako, že to je pořád takový ten velkohubej kokot, ale prostě opravdu pokorný jako fighter, přišel na afterparty, sice s pásem nacvernul takhle, ale vlastně to je dobře, jo, protože jsem i říkal, pojďte se vyfotit s ním. A jako jsem překvapený, že byl vlastně tak šikovný, protože od druhého kola vlastně Davida mlátil nahoře, dole, všude. Za mě to, že Matěval má také vystupování, jaké má, mě to vůbec nevadí, protože já hovorím, ty bojový športoch, nejsou to šachy. Je to asi potřeba trošku, takže... no, ale já nemám rád, že to je takový jakoby až moc jako velkohubý a tak jako, že... Ale když to je velkohubý a dokáže to potvrdit výkonom... To je ono, jo, a to doteďka nikdo nevěděl, takže. Jo, takže jako teď jsem s tím jakoby daleko víc v pohodě, jo, a vlastně i ten začátek toho, nevím, jestli si viděli ten nástup, když nastupoval vlastně David, tak Val tam ležel. To jsem neviděl. Zády k Davidovi. To jsem neviděl. A vůbec jako nic. OK. Co jako, prostě ležím. OK. Ležel okay. Na zemi. To jsem neviděl. Strašně dobrý. To jsem neviděl. Každopádně dostal jsem mu určitě do hlavy. A teraz ma napadol možno titulový zápas medzi IAF a RFA, Adam Kroll s Maťom Valom. To je možno tiež nebolo zle. Nemyslím teraz na nové zámky, ale skorej do nejakých našich ďalších spoločných turnajov. Do Prahy. Takže, alebo do Prahy napríklad, no. Takže vidíš, takto sa nám tu zrodia aj pekné zápasy. No, ešte, že to máme tie podcasty. No, nám sem príde, áno? Ešte ťa říct, nebo vám sem ťa říct jednu vec. Co se mi na tom kladně ešte hrozně líbilo,
Představ si, že tam byly VIP stoly. To si dokáže představit. Bylo jich teda dost, 70. A ty lidi, protože sásková kancelář žádná nás nechce vypisovat, pohodě, nechte si to, my si poradíme. Oni se sázeli na stolech. Okay. Sami, okay. Mezi sebou. Okay. Takže jako za mě neuvěřitelný, to bylo prostě jako opravdu jak Kladno. Prostě Kladno před 45 lety. Normálně plátinko a sázeli si tam stovky, růstovky, pětíkel a pak už litry, jak byly vožrali dvojky, jakože dobrý. Super, jako super. Doufám, že si bral nějaký manipulační poplatok. No a bohužel ne. Takže to jsem ještě nedotáhl, ale můžeme to dotáhnout o tom později. Super, no tak já bych prerušil tuto našu prvou část a za chvíločku se uvidíme s naším dnešním prvým hostem. A vítáme vás v druhé části a máme tady jedinečný hosta, první ženu našich podcastů. Boris, pojď ti představit. Nadia, ahoj. Ahoj, čím je. Jsme rádi, že jste teda naším prvním ženským divákom, nie divákom, ale hosťom našom podcaste. Máš za sebou teraz zápas na M5 3. Ako sa cítiš po ňom? Práve tuto sme sa bavili, že nič není vidieť na tvári, že si úplne v pohode. Jo, som v pohode. Naštěstí se mi nic nestalo, takže můžu nastoupit právě do toho zápasu a pro mě to byl spíš takový jako přípravný zápas, protože jsem si měla dát zápas k jedničku ligu a tam vlastně jsme byli tři a ty holčiny šly dvě spolu a už jakoby nechtěla jít nikdo jakoby dál se mnou, takže jsem byla taková smutná, že jsem si chtěla dát nějaký zápasy předtím a moje trenérka Eva Lišková mi vlastně domluvila tady zápas na M Fighter, takže... A dobrý, krom ty výhry, to je jasný, jak se ti líbilo? To moc krásné gala večer, jako fakt se mi to hodně líbilo. Diváci jako... fanili. Jo, myslím si, že jo, jako no, fanili. Já si taky myslím, to se mi chci dostat. Jo, fanil, ale celkově i světla a i když jsem koukala zpětně na ten záznam, tak kamera a všechno vypadalo taky jako profi dost, jako hodně se mi to líbilo. Děkujeme. Já mám teraz takovou otázku, keďže Nadia nebyla úplně profesionálna zápasnička pre tým. No, ani nejsem do tých. Ani nie si. Ako hodnotíš jej výkon? Hele, já s tím, že vlastně s Evou Liškovou já jsem, nechci říct, vyrůstal, ale vlastně i já jsem jí trénoval, já jsem se s ní připravoval na spoustu jako mistrovství světa, absolvovali jsme spolu desítky, jo, nechci říkat stovky, ale bylo to hodně k tomuhle číslu jakoby zápasů. Tak tím, že jakoby Eva mi řekla, jak seš na tom, tak já jí věřím. Jo. Viděl jsem nějaký lapy, viděl jsem nějaký videa, říkám, ty vole, to je dobrý. Jo, takže za mě to, co tam si předvedla, tak bylo jenom jako takový, jako taková ta třešnička na tom, co já jsem věděl, že ten dort je fakt dobrý. A že soupeřka, jako, že už uděláte fakt dobrý zápas. Jo, jo, takže jako za mě to bylo fakt jako top. A ještě jako ženský, jako jediný ženský a fakt jakože pěkný zápas. Jo, takže za mě topka. Jak to, že jste vlastně neměli na kartě žádný jako ženský jinak zápasy? Ty no, ženský jsou znevýhodněný v tomhle. No, nie vás tak veľa. Naozaj, akože není to ľahké postaviť dobré ženské zápasy. Chcete říct, je to s váma těžký. aj to. Ale naozaj tých ženských, akože aj my sa napríklad snažíme veľakrát zohnať nejaký ženský zápas, ale proste aj tie váhovky, ešte aj vo tvojej váhe, no, je naozaj to veľmi, veľmi, veľmi ťažké nájsť zápasničky, ktoré dokážu spraviť dobrý zápas. A víš, aj teraz Zajcové napríklad si mi pomohol ty zohnať superku. A už som tam videl, tam boli samé komenty, že to sme mohli rovno napísať Zajicové zelené políčko a tak ďalej. Mm. A nakoniec to bol aký no. Vyrovnaný zápas, takže jasne. Myslím si, že u vás žien je to aj vyrovnanejšie oveľa, ale je to naozaj, naozaj častokrát ťažké. Takže je to, čím je vás to... bude viacej, tým budete viacej na našich kartách. Je to tak, no. A je pravda, že hodně lidí ale i odsuzuje ty holčičí zápasy, jo, tak jako je to těžký, jo. Já jsem zastánce toho, že samozřejmě je to sport, takže pro mě je to boží, jo, o to více koukat jakoby na hezký holky, který se perou. Někdy je pravda, že když jsem trénoval pár holek, tak jsem si říkal, tyhle takový hezký obličeje. A teď jsem viděl ty bomby v těch malých rukavicích lokty. Říkám, jako dobrý, ale doma bych to asi nechtěl. Jo. Pak když vidíš ty trhance, říkám, no, moc pěkný. Já se tě opýtám, ty jsi mala svůj první zápas v Clashi? Jo, na Clashi. Aký je rozdiel v tvojej príprave pred tvojim prvým zápasom, ktorý si mala tam a medzi zápasmi, ktorý si mala napríklad teraz na Kladne alebo budeš mať u nás RFAčku v Opave? Tak určite tá príprava je teď taková tvrdší, pretože predtým na tom Clashi som měla ten zápas vlastne po
5-6 měsících, co já jsem úplně jakoby začala trénovat jako bojový sporty. Takže já jsem ještě, mě bylo 18-19, takže ještě moje trenérka mi řekla, no ty jsi byla takový dítě, neměla si skoro vůbec sílu a že teď už jako mám větší sílu. A i vidím, že víc vydržím v těch tréninkách, ty kluci mi víc jako nakládají fakt, jako předtím to bylo, že trošku. Takže teď je to fakt všechno 50% tvrdší. Jak dlouho že trénuješ? 2,5 roku. Jo, no tak to je jako dobrý. Co tě k tomu vědlo? No, vedlo mě vlastně jako víc věcí, ale hlavní bylo to, že já jsem šla někam do klubu a tam mě zbyli. Okay. A nebo zbyli. Jedna prostě tam byla nějaká sfetovaná paní a ona mě hodila pod auto, takže já jsem spadla pod auto, tak já jsem se, zlomila jsem si ruku prostě, takže jsem byla taková, že už nebudu chodit do klubu zaprvé, ale musím se začít umět nějak jako bránit. Starat, pak jsem se rozešla s přítelem, tak jsem si říkala, tak co teď budu dělat, tak začnu dělat bojový sporty. A jako říkala jsem si, že jo, začnu tak jednou týdně a jako nevěděla jsem, že v životě budu zápasit, no. A tak to chytilo, a hej? A to tady, no. Super. A budeš mať teraz v Opave veľmi skúsenú MMA zápasničku. Amina teda nemá veľa MMA zápasov, ale zápasnických zápasov má za sebou naozaj veľmi veľa. Ten postoj trénuje, zdokonaluje sa ňom. A ako to vnímaš? Cítiš sa, že si favoritkou? Pretože Amina sa teda vyjadrila, že ona sa necíti favoritkou tohto zápasu, že sa na to veľmi teší, že to pre ňu výzva ísť do postojového zápasu, ale že sa necíti favoritkou. Tak ja bych řekla to stejný. Ne, že bych sa ako necítila ako favoritkou, ale vlastne nemôžu říct úplne jako s klidným srdcem, že jo, ten zápas to procentne vyhrajú. Ako neviem, môže sa stáť všechno, ale ona má takový tím, že ona je zemařka, tak má takový jako zvláštní ten postoj, nebo je prostě vidět, že je wrestlerka, není to postojářka, jako i ten dvoják, vždycky jsem koukala na těch videí, že jako dvoják měla tady, tak uvidíme, jak to bude teď, ale zas právě máš pravdu, že ona je hodně zkušená, já mám 4 zápasy, jo, ona jako opravdu už dlouho to dělá, ty bojový sporty, takže si myslím, že tak to bude takový vyrovnaný, ona zkušená a já zase jakoby postojářka, no. Dravec. Jo. Super. Moja ďalšia otázka na teba znie, my sme sa o tom rozprávali už predtým, aký je tvoj vzťah s Veronikou Zajicovou? No, ako... Môj vzťah, ja k ní nemám žiadny vzťah, ale přijde mi trošku ako až moc hype na ní, ako a už my jsme se o tom bavili spolu, že vlastně už Clash chtěl zápas s ní a se mnou, to nevyšlo, protože já jsem nějak nemohla ze zdravotních důvodů. Pak vlastně ta slovenská jedna organizace, ještě vy, a všechno ona chtěla v MMA. Ale já MMA nikdy nedělala, ona to určitě ví, že jsem postojářka, ona je taky postojářka. Takže ona chce jít to MMA, mě spíš přijde, protože chce jít jakoby pro tu výhru hned. Mm-hmm. A na to, že já mám prostě 4 zápasy, ona má přes 80 v postoji a sama říká, že jako směřuje na UFC, KSV a jako fakt jako chce být profík, nejlepší, tak co ona vůbec jako se mnou chce dělat, jako s úplným amatérem, který já trénuju 2 roky. Nebo já si věřím, že já jsem šikovná a já jako do toho zápasu s ní chci, tak já vím, že se na to připravím. Ale když ona má takový cíle, tak co vůbec se mnou chce dělat v podstatě. Takže výsledok z toho znie, že išla by si, ale postoj. Jo, a v MMA určitě ne, okay. Že jako proč? Netrénuješ to samozřejmě, ne. Že keď to netrénuješ, tak to nemá taký zmysel. Tak kdo je možno na našom turnaji v Prahe? My práve teraz riešime už finálne, verím tomu, že sa nám podarí tento týždeň miesto, kde náš turnaj bude, dátu máme. Máme rezervované 2 haly, tak už si treba iba vybrať. A tento zápas by tam určite bol plne vyhypovaný. To by bolo hezky. To by bolo super, no. Ešte 2 hezké holky. Tak uvidíme, či Veronika zobere výzvu v postoji. Ja sa jej to opýtam. Bude určite... Mohla by Veronika tiež postojárka, aj keď je pravda, že teraz trénujú hlavne MMA, ale myslím si, že to bol zápas, ktorý by bol určite pre divákov veľmi zaujímavý. To jo. Ja si myslím, že ja nemám čo stratiť, takhle to řeknu. Ale furt ona mě nějak vyzývá jako přes tatínka, ne přes sebe, okay. Ale přes tatínka, to mi přijde ještě taky takový jako zvláštní a myslím si, že na to, kolik my tady máme super jako holek, jako třeba Klára Strnadová, tak skoro nikdo nezná Kláru, ale všichni znají Zajicovou. A proč, protože si fotí Zarek na Instagram.
Protože Klára žádný nemá. No. A no, jako přijde mi to, že to asi 25 titulů, no. Takže. No a právě si myslím, že Veronika by měla chodit s holkama, pokud ona fakt chce být top, jak říká, tak ona by měla chodit s holkama, jako je Klára, protože mají podobný počet zápasů a ne s někým, jako jsem já. Jako, to si asi osobně myslím. OK. Já k tomu říkat nebudu. Dobre, premostím ďalej. Kdo je nějakým tvojím vzorom v bojových športoch? Já hodně koukám na Vanko, takže jestli znáš Alicí, nevím teď, jak se jmenuje, Rodriguez, Alicí Rodriguez. A tady v Čechách asi mám ráda hodně Klárku Strnadovou a na Slovensku Moniku Chochlíkovou. Jako Klára vlastně dělá K1 spíš, tak to se mi líbí, jak ona je taková rychlá a sek. My spolu taky občas trénujeme a sparingujeme. A to je úplně to tě, jako... To tě musí bavit. No, jsem takový jako zajíc lovenej tam v podstatě. A Monika taky, a ta má zase vysoký thajský styl a já trénu thai box hlavně. Takže to se mi taky líbí, ona no. Išla by si někdy aj v malých rukavicích? Vím, že teraz tento zápas bude vo velkých rukavicích, ale išla by si někdy aj ten na judo fight? No víš co, moc se mi nechce, už já jsem na tom clashi měla v těch bambulích, a to ještě jako nějak se dá, ale v těch MMA úplně ne, protože to fakt jako, když to řeknu tak, já jsem hezká holka a mě ten obličej živí. Takže já úplně jako, bojový sport je super, miluju to, mám to ráda, ale zase já jako nechci. Rozumím, nepotřebuješ jako... až tak, tak drasticky, chápem. Rozumím tomu. Dobre, podal si nám nějaké ženské vzory, máš aj nějakých mužských favoritov, který sleduješ? Jo, já tady jako znám se skoro se všema fighterama, tady třeba v Čechách s Sivák, s Tadeášem se znám. Koho by si tipovala v tomto zápase, kdyby byl tento zápas Tadeáš so Sivákom, komu by si fandila a koho by si tipovala? No, jako upřímně nevím, kdo by to vyhrál, fakt jako já jsem nad tím už několikrát přemýšlela, že fakt nevím, protože jako Tadeáš je takový jako na bomby a tvrdý, agresivní, ale zase Sivák je hodně technicky a co dá, tak trefí, takže upřímně nevím. Ale myslím si, že v malých rukavicích by to byl asi Tadeáš. A určitě bych fandila Tadeášovi, protože se známe už několik let. Okay. A ještě dřív vlastně můj kamoš je Erik Micka, to asi víš. A znáte se vlastně, tak si myslím, že on byl taky hodně šikovný. On se na to vykašlal teda, ale ten byl fakt šikovný za mnou. To je škoda, no, ten byl fakt velký talent. To jako, ten byl nás asi od 12 a fakt jako to byl neuvěřitelný talent. Trošku neřiditelný, je to Iránec nebo něco takového, je to tak těžká povaha, ale musím říct, že jako talent. Po 18 ukončil kariéru, no. Jo, tak stávají se takové věci. Vieme teda, že ty si to začal robiť pred 2,5 rokmi, vieme teda už dôvod, prečo si to začal robiť a mňa zaujíma, že aké máš cíle v bojových športoch? Moje cíle, jak říkám, ja som ani nesnila nebo nevěděla o tom, že v životě budu jako zápasit jako nějakou ligu nebo teď profi. Takže moje cíle je teď tak na září tak porazit Veroniku. Dejme si tenhle cíl jako a dál uvidíme. Super. Mala si kemp v Tajsku, čo jsem viděla. Ako dlouho jsem trénovala, kde jsem trénovala? Já jsem to tak spojila, že já jsem tam byla jako na dovolený sama a zároveň jsem tam trénovala 2 měsíce. Na Phuketu. A první jsem byla v takových těch známějších gymech, ale se mi nelíbilo, jak byly takový komereční a nikdo si tam nikomu moc nevěnoval, jenom odlapovat a hotovo. Tiger? Ne, nebyla jsem v Tigeru, byla jsem Phuket Fight Club. Tam je vlastně trénuje ta Rodriguez, ta Alicia. A pak jsem si našla takový fakt jako hodně oldschoolovej gym a tam to bylo super, tam jsem byla jediná holka a jediná vlastně snad i cizinka. Byli tam jenom Tajci a každý den dvakrát denně jsme tam klinčovali spolu, běhali a to bylo super. Akorát, když jsem přijela zpátky do Česka, tak jsem fakt hodně onemocněla. Já jsem přivezla si o tom tady třeba 6 nemocí, včetně boreliozy. Já jsem na 3 měsíce nemohla jako chodit, že mi zasáhla vlastně ta borelioza kyčel. Takže moje rodiče byli takový, no už nepojedeš do Tajska, prosím.
Takže máš zákaz, hej? No, ale pojedu tam letě. Já jsem tohle, tomuhle jsem předešel takovýma věcmi, že vlastně v té lékárně tam se ženeš jakoby léky úplně na všechno. Mm-hmm. Takže já jsem si samozřejmě taky tenkrát přivez zlatýho stafilokoka, ale tady ty antibiotika na to nefungovaly, přestože to má stejný složení napsaný jako ty tajský. Mm-hmm. Ale nechal jsem si přivést normálně z Tajska a byl jsem za 3 dny úplně ready. Okay. Jo, a to jsem si fakt přivez zlaťáka, protože tam to je všude v těch gymech, to tam jakoby je. Já jsem měl jakoby odřenou nohu, dostalo se mi to tady jakoby na zadku, no mi to vyřízli, tady vůbec se neptali, co to je, prostě jo, zlatý stafilokok, dobrý, tady máš antibiotika, nazdar. No ale já jsem s tím ještě zápasil, protože jsem přijel natrénovaný, měl jsem zápas, tam se mi to rozjelo, takže jsem jakoby vyhrál titul, tady tenkrát poprvé v 2015. A 2 dny potom jsem lehnul, a jsem byl ale úplně v pytli. To bylo týden o tom, co jsem se vrátil. No, tak jsem si nechal přivízt i tajský jako antibiotika a tak prostě 14 dní potom jsem zjistil, že jako... Je to dobré funguje. Takto, že doletiť a hned ísť na zápas? Například teraz jsem to riešil... Hele, nikdy nemáš jakoby jinou možnost. Jo? Já jsem tu možnost jako měl, ale chtěl jsem tam jako trénovat v kuse 3 měsíce. Takže jsem 3 měsíce trénoval. A jako za mě to je dobrý. Co nejdřív jakoby odzápasit, ať se jakoby... To tělo nedokáže, když letíš tam, je to horší podle mě, když letíš zpátky, pro mě to bylo vždycky jako lepší. Takže já jsem přiletěl, ani jsem se jakoby v podstatě nedostával z nějakého toho jetlagu, ale tím, že to bylo jakoby večer, tak se to jakoby přehodilo akorát, já jsem to trénoval, jakoby, že to bylo akorát jakoby v tu samou hodinu. Spal jsem, odzápasl jsem, vyhrál jsem a jel jsem rovnou do nemocnice, takže mi to bylo jedno. Lebo teraz som to riešil akurát tiež jedným zápasníkom od nás, ktorý bol v Bratislave a tiež proste si priniesol niečo a stalo sa mu to už vlastne druhýkrát, presne z Tajska a našťastie sa mu to podarilo nejako dostať do takého stavu, že dokázal odzápasiť, ale potom teraz je tiež už druhý týždeň bez tréningu a že či to není také riskantné ísť takto tesne, či nie je lepšie ísť na ten kemp proste dlhšie pred tým zápasom, neviem, aby si mal aspoň mesiac na to byť v tom domácom prostredí. Pokud na to máš jako prostředky a máš na to čas, tak samozřejmě jo. Ale ono je to vlastně jako jedno, protože ono v tom těle ty to tam chytneš, ani o tom nevíš. A to by se to nemusí vůbec jako projevit. Mm-hmm. To by se to projeví, když se ti sníží imunita. Mm-hmm. Jo, a to může být stresem, to může být samozřejmě tím, že přiletíš najednou, jakoby tě ofoukne něco. Robíš váhu. Takže tě to může vlastně sundat jako kdykoliv. Mm-hmm. A jestli je to den potom, nebo půl roku potom, vlastně ty to nevíš. Okay. Takže vlastně za mě je to úplně jedno a samozřejmě jako já jsem dostánce toho, že když máš natrénováno, chceš to prodat, musí to prostě hnedka ven, no. Okay. Ale může to taky být hnedka průser. A zase si to odbědeš to stafilokoka nebo všechny tyhle ty hnusy jako hnedka. A nebo můžeš přiletit a nasypat do sebe všechny antibiotika, zabiješ si veškerou mikrofloru a jdeš. A jdeš. No já takhle 7 antibiotik jsem měla. Wow, to není sranda, no. No to bylo těžký, pak se vrátit do toho trénování. No. Čo je pro teba najťažšie? V tréninkách? No vlastně tím, že já jsem malá, já mám 55 kilo a nikdo kolem mě nemá těch 55 kilo, tak je docela těžký jako pořád dostávat ty rány a když sparinguju s těma klukama, tak vždycky se cítím, že oni mi udělají tohle a jim vrátím tak. Takže je to takový, že jako myška a slon, no. Jako... Takže teraz vlastně i zápas, který budeš mít moc váhu robiť, nebudeš? Musíš, že... No, kilo budu dělat okay. V pohodě. Tady vlastně jsme šli na M-Fighteru 56 kilo a my jdeme 54, že? Ano. Takže v pohodě. Jako já si myslím, že já bych klidně udělal i 51, ale to už se mi moc nechce. To je další věc, o tom jsme se mi už rozprávali, že ako velmi dokáže oslabit toho zápasníka robenie váhy. Či není právě, že lepší přesně, že keď sú dve zápasničky, ktoré majú teraz Amina, si myslím, že bude robiť tiež 2-3 kila, že nebude robiť nejak veľa a že či ten zápas nebude ďaleko lepší, aké by... Každý to snáší ako inak. Jo, niekto, ja som dělal třeba 14 kilo jednou, to už ako hodne. 14, To je ako hodne, ale když to tělo je na to připravené, když to nedělá tak moc často, jo, a to dělal jako 2x do roka tenkrát, to bylo jako taky dost, ale podívej se na Carlose, jo, to je jako sice blázen, ale dělá to prostě 4x do roka, a dělá 20. Jo, ale to je zase extrém, úplnej. Jo, a těch 14 bylo jako extrém, ale záleží na tom, jako jak si to rozložíš. Jo, že Kincel na to má tabulky, kolik přesně denně jako, máš schodit, aby to bylo jako ready. A to se, jako, má to prostě nějaký jako vzorec, který jde udělat tak, aby to na tebe nemělo žádný vliv. Okay. Když to neumíš, je to blbý. Aký máš názor na trash talk?
No já upřímně to moc nemusím, jako protože právě každý se mě ptá na tu Zajcovou, tak asi každý čeká, že já nějaký budu urážet nebo tak, ale já fakt to nemám ráda. Já když jsem byla na tom kleši, tak i snažila jsem se tak jako v klidu. Mně to naopak přijde jako ostuda, když jako jo, tak jako když se tam trošku nějak chytnete, ale jak jako v tom kleši, co tam jako lidi házejí po sobě hovna, to to jako přijde jako trošku, trošku jako až moc, to kdyby to po mně někdo na mě udělal, tak asi já ho pobudám jako upřímně. Jako. To se mi líbí. Takže za těba ty sleduješ radšej organizace, kde jsou bojové športy, alebo sleduješ radšej ten bizár? Ne, já si myslím, že to se ani nedá porovnávat. Okay. Jako já kleš taky sleduju, já to mám ráda, ale jako... Není to sport. Ne, není, to není sport vůbec, jako vůbec to není sport prostě. Nebo občas oni tam mají nějaký jako dobrý jako trošku zápasníky, že to i vypadá nějak jako v pohodě. Myslím, že já jsem tam taky udělala dobrý zápas, ale většinou tam oni dělají. Jsem to zašel minule, že se mi tam vlastně nejvíc líbily ty holčičí zápasy, jo. Krom toho, že ukázali kozy jednou, tak vlastně dvě. To, a to jsem neviděl. tak jsem fakt líbilo to 2-2, bylo fakt jako dobrý, že to vypadalo, že se umí jako brát, že to bylo fakt jako technický, tak to se mi jako líbilo. No. Co si myslíš o zápase 2-2? Pičovina. Hej? Jako, to není to sport, no. Jako, nevím, ani keby tam byl... Jako my dva proti... Ne, například by byl Brichta z... Nevím, nebo... jo, tak to jo, to není špatný nápad. Ale víš, jak to myslím, keby byl prosinem... Hele, je to podle mě bizár, není to sport. Okay. Já nejsem dostance tohle, jsem pořád ještě sportovec, třeba mě k tomu přesvědčíš časem, ale nemyslím si. Jo, jako takhle, já bych do toho klidně šel, protože já jsem samozřejmě sice sportovec a klidně bych jako šel do nějaký takovýhle jako ujeťárny, ale v rámci nějakých jako pravidel, anebo nějaký výzvy, ale určitě bych to nechtěl pořádat. Okay. Jestli se k tomu chtěl dostat, tak ne. Okay. No to ti řeknu, já jsem vlastně chtěla jako na to, že já nejsem moc na bizáry, tak já, jak jsem měla zápas s tou Sylvie Delay, tak ona má ještě dvojče, Evelyn nebo nějak se tak jmenuje. Oni fakt jako byli na mě hodně drzí, hodně jako neslušní. Chcela si jich obě dvě naraz, hej? Jo, jo, ale já jsem právě jsem to nabízala Lesimu, že bychom šli jako K1 a šli bychom dvě na jednu, ale oni nechtěli. Počkej, to zbyla ty, jak jsi zbyla, jak utekla? Z té klece. A po mě hodila chránič na zuby a utekla. Jo, to jsem viděl. To a ty jsi chcela dvě naraz, hej? Jo, jo, protože tady fakt jako doteď na ně mám vztek trošku. To jsou ale ne, nechtěj, no. Okay. To se mi líbilo, to dostávala hodně a to se mi líbilo. Ten. No vidíš, tak to jsem jej neviděl, co zašli. Tak to mě těší ještě víc. No, víš, taková hezká holka pracovitá, no. No, ja si myslím, že bizar tu bude dlho a myslím si, že ľudia to budú sledovať, pretože určite, je taká to... doba a myslím si, že pokiaľ aj ten bizar sa robí dobre, tak to môže mať svojich fanúšikov. Už sú niektoré veci také, čo som teraz videl aj na Red Face, ktoré sa mi už napríklad, že to už keď si pozeráš, tak sa cítiš trápne iba za to, že to pozeráš. A toto mi už napríklad ako keby vádí, lebo sú niektoré veci, ktoré si pozrieš, ktoré sú vtipné, je nejaký konflikt a tak ďalej. Ale už sú potom niektoré také veci, ktoré vidíš, že už sú tak hrané, že ti už vlastne trápne za to, že sa vlastne na to pozeráš a už sa na to nepozeráš potom. Je pravda, že ten kleš to dělá fakt dobře, ten marketing mají zmáklej, dělají to krásný videa. I já prostě jakoby fakt odpůrce bizáru se na to podívám. Jo, a musím říct, že prostě fakt to dělají dobře a klobouk dolů, že chápu, že na to ty lidi chodí, protože to je fakt dobrý. Ale není to sport. No to ten prostě Red Face jako... No to... Nic moc. To ne, no. Opýtám se teď, že keď jsi byla v Tajsku, byla jsi se pozrieť aj na One Championship? Byla jsi na gala večeri? Ne, nebyla jsem, protože to bylo nějak v Bangkoku zrovna a já jsem tam lítala upřímně po nemocnicích tam v Tajsku, takže... Ty jsi byl? Na One jsem nebyl a měl jsem šanci, ale neměli jsme lístky. Já jsem byl na nějakém mistrovství světa zrovna, to bylo taky v Bangkoku, ale nestihl jsem to, bohužel. Já bych strašně chtěl jíst. Já taky. Já si to pozerám. Tak, tak můžeme spravit nějakou stávku, že keď vyhráš za Minou a s Veronikou, tak máš od nás letenku a lístok na vanko, OK? Tak jo, tak aby to se mohu ještě o to víc snažit. Aby si mala vízu. Okay. Teraz je tak, že mojím úplně, že chcel by som vidieť ten gala večerých naozaj, že sledujem ich, páči sa mi ich Instagram, páči sa mi ich videa, ako robia, páči sa mi, jak to robia, takže
Takže je to naozaj niečo, je to iné, ako to robia ostatní. Rozhodne, jo, a mají daleko väčší sledovanosť, ako podľa mňa, než třeba UFC celosvietové. No tým, že tá Ázia je obrovská, tak to je... To žerou to. No. A Bangkok je to tuším každé dva týždne. To nevím, vím, že dřív to nebylo takhle často, ale teďka je dost možný, že to rostou. Mají to hodně často, no. No, mají to naozaj, že velmi často. A dělají tam i spoustu těch ženských zápasů, vlastně, jako super to mají. Tak, a nám se blíží konec dnešnej části. Já ti děkujem, že jsi přišla, držím ti palce na tvoj zápas. Děkujeme. A uvidíme se. Uvidíme se v Opavě.